Já Já tě asi nevolím. jsem Hej, Duho, aktivistka. jsi to si ty? Duho. Kdo? Já pozerám tvoje... Není se na to Duho? Já jsem Olga. Olga! Jasné, Olga, já jsem o tebe počul. Já jsem tě viděl raz v Já, no, telke. to asi keď jsme robili taky, jsme se připutali k takému stromu a vy ho nevyrúbali, tak boli tam z televízie. A kam smeruješ, Olga? Můžeme se k tebe přidat? No já jsem bola tu a chcela jsem tu popozerať, jak to vyzerá. Já se bojím ísť do lesa, keď je úplná tma. My jsme bratia, my tě postrážíme. Aký bratia?